konec! Bude vám vadit, když začnu pištět strachy? No, nazdar. Vy ji neznáte, ale dokáže být dost děsivá. Candy, co tady děláš? Hraju Ducky Mogo. Jupí, dostala jsem to zelené. Proč? Co tu děláte vy? Utíkáme před nima. Co jsou zač? Nebojte, mám plán. Tady, nabízíme našeho nerda jako oběť. Buforte! Potřebovalo by to tady zbavit plevele. No, někdo se rozmluvil. Promiň, chtěl jsi to říct ty? Ne, jen si posluš. Jen už to bylo hodně dávno. Ano, ano to bylo. Potřebujete pomocnou ruku? Ta slova nám ruku nabízí. My víme, Buforde. Nevěřila bych, že tak ráda uvidím jeden z vašich obřích výmyslů. Teď jste obklíčení, sádláci. Sádláci? Celkem výstižné, ale trochu urážlivé. Podávám. Tohle bude, panečku, zápas. Zápas, chápu, protože používá... My víme, Buforde. A vy jste zase kdo? Candy, Buford a Baljeet. Já jsem Phineas a tohle Ferb. Já jsem Melissa a tohle je Zack. A proč máte obří stoj s tenisovými raketami? Chtěli jsme postavit ještě jeden a hrát tenis z opačných stran města. Ale pak co to? Pistáciová monstra. Není to divné? Jen trochu divnější než obří robot na hraní tenisu. Mohl by proniknout do vězení, kde drží zamčenou polovinu města. Bez obav. Máme s Ferbem v naší skříši rozpracovaných pár cool věciček. Vybavíme se a přejdem do ofenzívy. To je divné. Nefunguje primární ani záložní hydraulika. To se nikdy nestává. Co pravděpodobnost? Ahoj, lidi! Větší, než si myslíš? Tady je. Hustě vypadající robot. Máte nové přátelé? Jsem Phineas a tohle je Ferb. Milo Marty, moc mě těší. Candy, Buford a Baljeet. Je, ahoj. Promiňte, že jsem vám ten stroj rozbil. Ty jsi s tím neměl nic společného. No, takové věci se kolem mě stávají. Jsem Marty. Murphyho zákon? Bingo!